Jenom vítěz třídy, veterán. My děkujeme za předvedení. Zdraví se 145, 144. Prosím vystavovatele, abyste tady zakupovali stravenky na oběd, aby dole jsme nezdržovali ve frontě zbytečně. Tady na hoře na ploše je prodej stravenek. Děkuju. Desetiměsíční fena. Jo, aha. Jo. Hodná holka, jasně, výborně, jí hledám, no. Hele, ono, jako chovu, to mohlo dělat, jo, a tady ty velký špicové nejsou, jo, Němci to nechali vypadat, jo, vždyce v Americe, jo, tak těch $5,000 v Číně, jo, a jinak jako úplně v háji, jo. No, ale jako na těch výstavách, že bych žádný hodní neuděláte. Zkuškový pro chrupa. Fena z experimentálního spojení, závorky vlčí, křížek černý. Vlčí a takhle křížek černý, vlčí nebo vlčí z černý. Já nevím, kdo byl černý, kdo byl vlk, jo. Tatínek byl ten poslední černý štěk v Evropě, jo. Poslední ještě ne. No já myslím, že jo, že už jich víc není. A takže zbarvení srsti, nestandardní, co jste říkala, bronzový. Bronzový byl jako hnědá srst. A nebo někdo říká vlkovo. Brown sable, to má napsaný papírek, no. A někdo říká hypotohlova. Takže hnědá sable. Hnědá zlatá. Takže světlé oči. I sliznice. Hnědý nos. Dobře vztyčené i nesené uši. Krásný. Střední kostra. Hluboký hrudník, zatím méně před hrudníkem. Delší hřbetní linie, výborné nesení ocasu. Velký existují jenom černý, bílý, hnědý. No, jsou jenom bílý, černý asi tady v republice jeden a hnědej není žádný. Tady máme hnědej sable, jo, což je teda nestandardní zbarvení. Jo. Takže dobrý pohyb, milá, klidná povaha, výborné předvedení. A, no a známka bude dostatečná, no. To není ani dobrý představitel plemenem, že to zbarvení, jo. Já je to milý, hodný, to je dobře, jo, ale za tu barvu tomu nemůžu dát nic jinýho. Známka dostatečná.
Standard tuto barvu nezná, že jo? Standard zná černou, bílou, hnědou.